Dobrý ráno, kamarádi. Je asi za 5 minut 5 a my už stojíme pod rozhlednou, aby jsme z ní mohli pozorovat východ slunce. Noc byla zajímavá, protože je tady spousta komárů, takže to byl takový boj s komárama místama. A ty děti, co tady byly, ten tábor, tak oni odsud vlastně měli stezku odvahy. Ještě předtím, než jsme zalezli do spacáku, jsme vylezli na tu cestu, která vede k rozhledně, a ta byla označená takovýma těma světelnýma tyčinkama. A pak chodili děcka vždycky asi po dvou. Takže jsme je slyšeli, jak odsaď odchází, a potom jsme slyšeli výkřiky hrůzy někde dál na trase, kde na ně asi číhali vedoucí a strašili je. A to trvalo možná až, já nevím, skoro do půlnoci. No a potom nastal ten boj s těma komárama. Ale teď je krásný ráno. Už je vidět, protože slunce už je nízko pod obzorem, za chvilku se vyhoupne nad. A my jsme tady připravení, máme s sebou i vařič a vodu na kafe. Chceme si tady dát i potom kávičku. Takže za chvilku bude ten východ slunce. A nejsme tady sami. Na rozhledně už je jeden člověk, který tam stojí taky se stativem a s foťákem a chce si možná dělat nějaký záběry východu slunce. Takže tak, jak jsme si mysleli, že to tady prožijeme úplně jako v osamění, tak ku podivu ten nápad měl ještě někdo další než my. Takže zatím se loučím.
Tak voda na kávu už se vaří a já tady mám z toho potravinového balíčku tu paštiku a ty suchary, tak to bude moje dnešní snídaně. Jinak ten východ toho slunce na té rozhledně byl parádní, protože nejenom, že se vám otvírají nádherný výhledy na tu zamlženou řeku, na Soběslavskou kostelní věž ponořenou do mlhy a na všechno to okolí, ale do toho prostě ten úžasný, nádherný ptačí zpěv, který je snad za toho rozbřesku úplně jako nejkrásnější, nebo jak je všude ticho a nic jiného není slyšet, tak to prostě úžasně vyniká, ten ptačí chor. Tak kafičko už je hotový. Tak vyzkoušíme tu paštiku. Voní dobře. Na suchary bych potřeboval kladivo. A paštěka je výborná. Ňam. A i ten suchar je dobrý jako chuťově. Paráda. Kafe je ještě dost horký, ale je to dobrý. Jsme zbořili přístřešek, zabalili a vydáváme se na cestu. Dojdem teď ke svákovský studánce ještě doplnit vodu a máme před sebou těch 20 km až ke vchodu našeho domu. A večer potom nás čeká ještě koncert Vysacího zámku. Jsem zvědavý, jak po těch 20 kilácích s tou bagáží budeme chillí a jak se nám bude na koncertě dařit, ale to už samozřejmě natáčet nebudu. Takže my teď půjdeme podél řeky Lužnice, prakticky od Soběslavy do Tábora. A my jsme se na to docela těšili s Maruškou, protože my už jsme šli takový jako dva úseky té Lužnice. Na obou těch úsecích jsem natáčel video, který si můžete vyhledat na mém kanále a podívat se na ně. To první bylo pěšky z Tábora do Bechyně. To je moc pěkný, tam je krásná prostě ta příroda okolo, ty skály podél té Lužnice, prostě paráda. Ještě jsme to šli vlastně na podzim, když byly krásně zbarvený listy, tak kdo to video neviděl, tak doporučuju. Zvlášť zajímavý je ten poslední úsek, těch posledních asi 10 km, kde mě vypadlo koleno a v podstatě jsem to dopajdal do té Bechyně. No a potom jsme šli
Další úsek to bylo z Týna nad Vltavou do Bechyně, zase podél Lužnice. A teď vlastně budeme mít teda třetí takový pochod podél Lužnice ze Soběslavy do Tábora. A my jsme takhle postupně chtěli udělat tu Lužnici celou prostě, i s tím pramenem, který je až v Rakousku. Ale to je takový plán dlouhodobý a kdo ví, jestli se to někdy uskuteční všechno. Ale jsem rád, že dneska máme třetí etapu podél Lužnice naplánovanou a že na ní právě vyrážíme. Walking in a country old, and I've been chasing after my shadow. Tak jsme došli do Rybovy Lhoty a tady si uděláme přestávku na svačinku, na občerstvení nějakou vodou a pak budeme šlapat dál. Už jsme tady kdysi před lety byli s mojí ženou, protože nedaleko odsud, vlastně mezi Rybovou Lhotou a Skalicí, se nachází taky jedno mohylové pohřebiště. A tam bychom se jako teoreticky mohli taky zastavit, ale ono je to trošku z naší trasy a navíc ty mohyly nejsou moc pěkný, prostě nejsou v dobrém stavu. I když z nich jsou poměrně významný archeologický nálezy. Myslím, že se tam dokonce našel nějaký vůz pohřební. Ale my jsme došli teď k této kapličce v Rybově Lhotě, která je zajímavá tím, že tak jako jsou skoro v každé naší vesničce památníčky padlým z první světové války, tak tady je ta pamětní deska přímo jako na té kapli a jsou tam i nahoře obrázky vlastně těch padlých vojáků, fotografie. Fotografie jsou očíslované a pod tím jsou jejich jména. Takže pauzička, koukáme do mapy, kudy půjdeme dál. Mám zase nakopírovaný takový úseky z map.cz. Mám i mapu jako klasickou turistickou, ale tohle je podrobnější. A když jsme na té zastávce, tak ochutnám kousek té čokolády z toho potravinového balíčku. Hořká čokoláda. Chocoyoto 60%, tak uvidíme, jaká bude. Na to, že je hořká, je docela sladká. Dobrá. Asi si dám ještě kousek. Tak ještě zkusím na cestu bombónek nějaký s vitamínem C.
Jo. To musím říct, že zatím všechno, co jsem z toho balíčku ochutnal, tak bylo fakt chuťově dobrý. Dokonce i ty suchary byly dobrý chuťově. Tak blížíme se k další vesnici, ke Skalici. A tady nahoře, na tom návrší v tom lese, tam jsou ty mohyly, o kterých jsem mluvil. Vede k ním dokonce turistická značka. Ale pravda je taková, že kdyby vás k ním nezavedla ta značka a nebylo to tam označený cedulkou, tak byste ani nepoznali, že jste u mohyl, protože jsou to takový jako rozvaliny mohyl, bych spíš řekl. Nebo aspoň v té době, kdy my jsme tam byli a bylo to částečně zarostlý a tak, tak jsme dost jako pátrali potom, aby jsme v tom rozpoznali nějaký ty tvary těch mohyl. Takže tam dneska nepůjdem. Půjdem tamhle nahoru na to návrší. Teď se nám odkrývá trošku pohled na zdejší kostel a vedle toho kostela je velký tvrziště. Po tvrzi tedy místo, které tam zůstalo, kde dřív tvrz stávala, a je tam nádherně viditelný do dneška ten příkop, tak se na to jdeme mrknout. Tak jsme u toho skalického kostelíku. Tak hledáme tvrziště. Já jsem viděl fotky, jo. Ten příkop na té louce je úplně krásně viditelný a my ho nemůžeme najít. Prostě nevíme, kde to tvrziště je. Jde za náma zvědavý bejček. Jo, těch much, co mu lítá kolem hlavy, viď? Chudák. No si fešák. Chudinko. To je jasný, že si fešák. Tak tvrz ještě možná nenajdeme, ale... Našli jsme bejčka. Viděli jsme pěknýho bejčka. Tak stálo mě to teda dost krve a potu. Ale... ten příkop je tady. Takže to tvrziště je vlastně tahle ta louka, která je před náma. Tak sláva, našli jsme. No a my pokračujeme dál v té naší 20-kilometrový štrece. Tak scházíme po silničce k lesu a k řece, protože na rozdíl od těch dvou předchozích našich cest, když jsme šli podél řeky Lužnice, tak to jsme opravdu chodili blízko té řeky. Vlastně skoro pořád jsme ji viděli. Tak tahle ta cesta, která nás vede z té Soběslavy do Tábora, tak je sice podél řeky, ale na celý dlouhý úseky my se vlastně od té řeky vzdalujeme a zase se k ní přibližujeme. Tak teď se k ní zrovna přibližujeme. A těšíme se, protože tamhle nás čeká les a trošku stínu a ono, jak je dneska slunečno, tak opravdu to začíná být perný, ta naše cesta, začínáme se dost potit. Takže v tom stínu, v tom lese nám bude líp. Tak teď procházíme lesem, kde je miliony borůvek, krásných, velkých, tady by se to sbíralo. Taky jsme si pár nazbírali do pusy
ale nemáme čas se zdržovat a sbírat, musíme jít dál. Tak procházíme skalickými jednotami. No, jsou takový jako roztroušený samoty tady podél cesty. A mám takový dojem, že se ocitáme přibližně v půlce cesty. Že máme za sebou 10 kilometrů a před sebou dalších 10. A musím říct, že mě čím dál míň baví natáčet, protože toho začínám mít plný kecky. Takže samozřejmě ještě točit budu, musím zdokumentovat tu cestu celou, ale asi čím dál míň si myslím. Ještě projdeme tímhletím lesem a budeme v Planý nad Lužnicí, což znamená, že máme za sebou víc jak 2/3 té naší dnešní cesty, což je fajn. Já teda už se cítím trošku zmordovaný, jednak tím vedrem, jednak mě bolí trošku nohy, teda ani ne tak nohy jako palce u nohou. Já mám náběh na takový ty haluxy prostě, jo. Takový ty klouby skřivený na palcích. Takže mi to dělá trošku problémy třeba i při výběru bot. Musím vybírat boty, které jsou dost široký, protože do úzkých se nevejdu. Ale jinak je to dobrý a to jsem rád, protože tohleto by měla být vlastně taková trošku generálka před cestou, na kterou se chystáme nebo kterou plánujeme. A to chceme o naší dovolené v srpnu jít pěšky z Tábora do Příbramy na Svatou horu. Takovou tu pouť, kterou vykonávali kdysi naši předkové z různých koutů republiky na to snad nejznámější český poutní místo na Svatou horu u Příbramy. A samozřejmě vám nezaručím, že se na tu cestu vydáme, protože může polevit jednak naše odhodlání a jednak nám to třeba může zkazit nějaký nepříznivý počasí nebo tak. Jo. Ale zatím do toho máme chuť a říkali jsme si právě, že když ujdeme tuhletu 20-kilometrovou cestu i s těma těžšíma batohama, ve kterých jsme zabalení na spaní, takže by to mohla být taková jako zkouška, protože od Tábora ta Svatá hora je asi 90 km, možná něco málo přes 90, takže pokud to chceme ujít třeba za 5 dní, tak potřebujeme denně kolem těch 20 km našlapat. Takže zatím to vypadá, že bychom to zvládali, protože teď máme kolik? Bude 12 hodin, ještě teda nejsme doma, ještě možná hodinu pošlapeme, ale těch 20 km v podstatě se dá říct, že budeme mít ujitých za půl dne. Takže když si představím, že teda půjdeme s batohama, které budou možná ještě o trochu těžší než tyhle, kde tam budeme mít zabaleno přeci jenom na ten týden věcí víc, ale zase na to budeme mít vždycky od rána až do večera na tu cestu, tak i s nějakýma delšíma přestávkama. Říkali jsme si, že si vezmeme sebou asi plavky a naplánujeme trasu tak, aby jsme si mohli občas dát někde nějakou koupel, ať už v rybníku, v potoku nebo v řece, aby jsme se osvěžili a smili ze sebe ten pot z té cesty. Taky s těmahle
zastávkama si myslím, že bychom tu kolem těch 20 denně prostě mohli dát. Takže tak no, my už jsme to plánovali v podstatě loni, jsme no, plánovali, začali jsme o tom loni mluvit, tak to se neuskutečnilo, tak uvidíme, jestli se k tomu odhodláme letos. Jestli jo, tak se máte teda na to těšit, protože to by byla potom reportáž z celé té cesty z tábora až na tu Svatou horu. No a teďkon teda tamhle už prosvítá les, brzy dojdeme do Planý a z Planý ještě nevím, jestli je to nějakých 5 kilometrů do tábora. Až ke dveřím našeho domu. Uvidíme. Tak po těch bouřkách nám zelená značka mizí pod různýma rozvalinama stromů. Tady už dlouho nikdo nešel, takže to není prošlápnutý pořádně. Člověk ani neví, jestli jde dobře. No asi jo. Pod nohama to čvachtá. No, to je turistická cesta. Super. Divočina. Skal a stepí divočina. Ale vidím zelenou značku tamhle, takže jdeme dobře. A vidím chaloupky, takže Planá nad Lužnicí je před náma. Poslední zbytky vody musím nechat ještě na rušce. Pokud budou mít u nás v hospodě u hřiště otevřeno, tak si dáme studený pivo určitě ještě. Těsně před závěrečnou cestou domů. Tak hospůdka u hřiště je zavřená, takže to musíme vydržet bez piva, ale už to máme jenom kousek. Tak tamhle ty paneláky, tam bydlíme. Tak blížíme se pomalu k Romovu, posledního asi půl kilometru. Mojí ženě, její chytrý hodinky ukazují asi 34 000 kroků a 24 kilometrů. Takže jsme možná nachodili ještě víc jak těch 20. Ale to bude pro dnešek asi všechno. Já se s váma teda rozloučím. Budu se těšit u nějakého dalšího videa a na vašich cestách vám přeju suchou stezku pod nohama a modrý nebe nad hlavou. Yeah.